Tohle jsou mladí závodníci z Rychnovského plaveckého oddílu. Tvrdě trénují, ve vodě tráví několik hodin týdně. Všichni společně tvoří závodní skupinu a získávají první medaile. Je to jedna z nejsilnějších skupin, co se týče závodních skupin v rámci sportstýmu. Plošně po celé republice. Desetiletí plavci teď dostali špičkové vybavení. Peníze na to oddíl získal od města, které rozdělovalo mimořádnou dotaci sportovním organizacím na materiální vybavení. Každé z 5 talentovaných dětí dostalo batoh v hodnotě zhruba 4,5 tisíce korun. Dostali jsme závodní brýle, šnorchl, závodní čepici a spoustu dalšího krásného vybavení. No já to využiju k tomu, že budu mít dobré vybavení na plavání a všechno možný. A budu mít i věci, které jsem teďka neměla. A třeba šnorchl, to jsem nikdy vůbec neuvažoval, že bych si to koupil. Rychnovští závodníci už mají první úspěchy na krajských soutěžích. Teď je čeká mistrovství republiky. A i tam si jedou pro umístění na stupni vítězů. Dětem to má rád určitě tu motivaci, že vidí, že za nějaké výsledky, že za nějaké výkony obdrží i nějaký to ocenění. Město přispělo nejen malým plavcům, ale přispělo všem sportovcům. Rozdělovaly se mimořádné dotace na materiální vybavení a jak si to kdo využil, tak si to využil. Plavecký oddíl má více než 150 členů. Bez nadsázky můžeme říct, že patří k nejpočetnějším klubům ve městě. Mě baví to, že se furt zlepšuju a že potom se na to dá dívat a všichni mě potom chválí, když něco vyhraju. Je to prostě pro mě taková odměna a prostě je to pro mě taková motivace. A tak se dobře dívejte. Možná vidíte budoucího mistra světa nebo olympijského vítěze. Plavání je hodně populární a u těchto dětí je zlepšení vidět doslova ze dne na den.